strašně důležitýho řeší, nevíš, jestli náhodou tady tato rybička nám někde v nádrží neplave? Už tady tak mezi těma rybama chodíš. Zbraněk Vladimír. Asi ne, co? To je od nějakého stolu dodavatele. No, tak to ne, to tady mi tady vám nebude chtít jít s tím do prdele, tyhle. Splnit. Komu? Něčemu dravímu. Arovanám. Ne, Arovanám. Tak něčemu jinému. Nějaký... Máme tady piraně někde vzadu. Ne, Ne, pojď sem. co? Počkej.